Tak to je ukázka mého oblíbeného Jaltifu ve verzi, která napájí 12V LED pásek. Jsou zde jenom 3 LED diody, což znamená jenom jeden segment LED pásku, který je na 12V, ale celý půlmetrový LED pásek to neutáhlo. Ani teď nesvítí LED diody nějak moc. A je to napájené z niklometalhydridového článku a je to dobré k tomu, že niklometalhydridové články je nutné vybít před nabitím, protože jinak ztrácejí kapacitu, když se jenom částečně vybijou ve spotřebiči a pak se nabíjejí, takže tento Jaltif je dokáže úplně vybít. Je zde tedy samozřejmě transistor NPN, pak je zde transformátor o 2 vynutích v poměru 1:1 a dioda s kondenzátorem a svorkovnice, ve které je zapojený tento 12V LED pásek. Deska je ve stylu broušák, což znamená, že jsem mikrovrtačkou vybrousil jednotlivé cestičky na desce a napájil zde součástky. Ještě zbývá tu desku uříznout, protože zatím je zde zbytečně celá deska.